to opravdu přišla nějaká stížnost UEFA, že se nesmí zveřejňovat tresty pro rozhodčí? On přišel přímo e-mail. My jsme to čekali, že to přijde, otázkou bylo kdy. Ale my jsme chtěli začít s tím, že jsme to chtěli otevřít, říkat, ukazovat, aby si lidi nemysleli, že se tady něco tutlá, takže jsme to vyndavali, vydrželo nám to asi do 10. do 11. kola. Někdo poslal e-mail, zřejmě z České republiky na UEFA, tak nám napsali a my jsme slíbili, že od listopadu, že to nejdřív vysvětlíme na tiskovce, což jsme udělali, že od listopadu nebudeme zveřejňovat a tam jde jenom o ty počty. Jo. Můžeme říct, ale jaký je důvod? Jako, proč nemůžu říct veřejně, že dostane dva zápasy nebo čtyři? Je to v té konvenci UEFA, oni pokud ji nebudeme respektovat, tak můžeme přijít o nějaký peníze z UEFA. Jo. Můžeme říct, že má omezenou delegaci, to můžeme říct, ale nemáme říkat počty, jestli to je jeden, čtyři, pět zápasů, ale dá se to vyhledat. Jo. Ten, řekneme omezenou delegaci, tak ten, koho to bude zajímat, tak uvidí, že třeba rozhodčí XY nešel pět kol nebo tři kola, takže dá se to. No. Musíme respektovat, jsme prostě pod UEFA a k tomu musíme respektovat a byla jenom otázka času. No. Teď jsme v nějaké situaci, kdy se den o denně zveřejňují odposlechy ze spisů a také přepisy textovek a z různých aplikací v té kauze Roman Berber a spol. Roman Rogos. A třeba Ondřej Berka, který pískal nejčastěji na podzim, tak tam je také zmiňován. Třeba vím, že tam bylo řečeno Berbrem směrem k Nezmarovi, že po nějakém zápase, shodou okolností to byl zápas Baník Slavia, takže Berka byl OK. Tebe zajímá, v jakých souvislostech tam ti současní rozhodčí jsou zmíněni? Jako zabýváš se tím? Hele, já to řeknu takhle. My jsme před sezónou vyřadili z profesionálního fotbalu 12 rozhodčích a 16 delegátů. To nikdo neudělal tady. Takže ono chvilku bude trvat, než se to doplní a v současné době, já to čtu pouze z médií, co je, etická komise bude zasedat a my budeme naprosto respektovat verdikty etické komise. Takže, čili to je ten hlavní orgán? Ano, jo, to je disciplinárka nebo etická komise a komise rozhodčích nemůže, by neměla vůbec dávat nějaký vyjádření nebo by se tím neměla zabývat, protože my čerpáme jenom z tisku, jako asi vy, my žádný spis nemáme. Ale etická komise má přístup? Já si myslím, že má přístup a počkejme si na vyjádření, který má být zítra, mám pocit. Mm-hmm. Máš strach třeba, teď myslím jako fanoušek fotbalu, že se tam mohou objevit v různých až nepřípustných souvislostech ti současní rozhodčí? Že my nevíme všechno, že ten spis má asi 1800 stran. Já žádný strach nemám, já jenom doufám, že to bude prošetřeno, vyšetřeno a potrestáno, když bude potřeba trestat, takže to bude potrestáno. To je jediný, jaká je, kudy vede cesta za mě, takže prostě každý je svým strůjcem svého štěstí a jestli tam prostě bude uveden a nechoval se tak, jak má, tak si myslím, že bude potrestaný. Tady někdo couvá, ne? Ne, já se omlouvám, já jsem nechal zaplej telefon. Máte takovýhle zvonění, jo, Brně? Ne, já mám být takovýhle. Aha. Když někdo lže, Šmíco. Ty jsi vždycky... Ale já nevím. A já se těm rozhodčím. No. Já samozřejmě Radkovi držím palce, aby to v tom profesionálním fotbale se jako dařilo, ale já se bojím o ten náš, jako úplně ten nižší fotbal. Na mě třeba poslední zápas pískali dva, nebo už byly jenom dva. Jako už nejsou. Byly tři, ty vole. Tak on tomu pomohl teď pokáč, že jo? To mával se zeptal, prostě, proč se někdo dělat rozhodčí. To mával prostě někdo, kdo tam prostě zrovna jako byl. Oni se teda ptají, jestli tam je někdo zrovna na fotbale z rozhodčí. Ale fakt normálně v mistráku přišli jenom dva. Je to tak, no, je málo rozhodčích, někdo to... Prostě to můžem tady udělat nějaký jako veřejný nábor rozhodčí? Budeme rádi. Určitě. Tak co můžem slíbit? No tak pokud se někdo přihlásí. A čím je to zajímavý? Tak začneme tím, kdo nemá nadváhu. Ne, tak většinou ti rozhodčí v těch nižších soutěžích mají nadváhu, jo. Chtěl říct. Tak jsou trošku pucláci, no. My jsme dneska jako připravili takový manuál, když se někdo přihlásí, tak nejdůležitější je ho dostat do týdne na hřiště. Aha. Když to bylo jinak, dřív se přihlásí jako rozhodčí a dva měsíce z toho školil a různý věci a to přestalo bavit. Spoustu ty, dneska je doba zrychlená, každý chce všechno rychle, takže teďka do 7 dnů by měl být na place a třeba to někoho ty mladý kluky chytí, že bude rozhodovat ty zápasy, ale je to dlouhá cesta do ligy. No. Těžký, ale fakt těch nižších soutěžích je to fakt jako přijedeš na tu vesnicu a oni ti lidi tak nadávají, že ty 20-letí, 21, to mají to těžký. No. Jako tady souhlasím s Pokáčem, pak si říkám po tom zápase,
proč vlastně oni to dělají, proč? Dostanou 200 korun cesták nebo 300 korun, já nevím, prostě nic, že to není ani motivační jako peníze a vlastně si odjíždí podle mě i psychické stres, jo. Teď to jako myslím opravdu vážně a držím těm mladým palce, ať si to prostě nenechají otrávit, protože možná se dostanou až třeba do ligy, ale tady těm mladším, kteří začínají úplně dole, tak držím fakt palce, ať si to nenechají otrávit. To je jediné, co jim můžu zkázat za sebe. Já ještě musím říct, že liga je výkladní skříň. A to, jak jsem říkal, že by měla být vzájemný respekt všichni, tak tím budeme měnit i tu kulturu v tom prostředí. A možná, když lidi koukají na televizi a nějaká ta důvěra tam bude a budeme se jeden druhého respektovat, tak třeba to půjde i směrem dolů a bude o to větší zájem. No, to... Když si čteš ty věci ze spisu, jo, ty různý odposlechy, je to potenciál pro tebe, pro nějaký jako song zajímavý? Já se ještě vrátím tady, jestli můžu rychle k tomu kde najmout jako dobrý rozhodčí. Já jsem, když jsem začínal a zároveň teda končil kariéru u nás v SK Stehelčeves, to je tam ukladna. Stehelčeves, tak. Tam vždycky jako hlavní. Sorry, já jsem hrál za Slávii, když hrál za Stehelčeves. Hlavní rozhodčí byl vždycky jenom jeden a na lajnách byli prostě nějaký dva tlustý chlápci, buď jako nějaký prostě brácha trenéra nebo něco takového, co se zrovna sehnalo. A oni jako vůbec neběhali na té lajně, stáli furt na té půlce, ale přesto naprosto přesně viděli ten offside vždycky. Takže možná zajít na vesnici a zkusit tady ty pomezní, protože si myslím, že to má kvalitu. My taky jsme se dozvěděli, že rozhodčí v té době minulé, ale nedávno minulé, takže podávali pravidelně hlášení Romanu Berberovi, přestože tady on nebyl předseda komise rozhodčích, to byl v té poslední fázi Josef Chovanec, evidentně loutka Berbera. Musí ti současní rozhodčí taky podávat hlášení třeba tobě, že ti volají po každém zápase a řeknete si, Berka byl OK? Ne, my jsme si rozdělili první a druhou ligu, protože my chceme, aby nám, my jim voláme před zápasem, že chceme pozbudit tomu černému, jsme zrovna volali, věděli jsme, že ten zápas je velký, to jako v Ostravě se dobře nepíská, když je plný stadion, je to velký tlak, takže voláme před zápasem, chceme je pozbudit a oni mají za povinnost zavolat jak hlavní rozhodčí, tak delegát první ligy, buď volaj mě, a druhá liga volá kolegovi a po dvou kolech si to prohodíme, že mě volají kluci z druhé ligy a zase někomu jiný z první ligy. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.